A pak pět legend. George Best, tam ještě tam byl já, George Best, ještě prostě dva měsíce. Jsi potkal třeba George Best? Ano, ve výtahu, jenom jsem si přivolal ve výtahu, respektive výtah, že pojedu na smínaní, jsem teda ve druhém patře, takže se výtah a tam George Best, jo, takže. A bohužel teda tři měsíce nebo dva měsíce poté zemřel. Takže tam se pohybovaly tady ty legendy. Tady pro mě, že to skáču, ale to je třeba, tak už se mi to nesplní, ale to je třeba člověk, kterýho hrozně moc jsem chtěl potkat. Měl jako svoje nějaký problémy, ale fotbalové, co jsem viděl, co on dělal prostě na trávníku, kde byly hrboly. No skoro, to jako jedna samozřejmě jedna z největších legend Manchesteru United a celého britského. A ty ses dostal jako jeden z mála, nebo já o nikom jiném teda nevím, do zahraničí s tím, že jsi dělal rozhovor s Andrym, Terrym, Gerardem, možná ještě s někým jiným? Robbie Fowler třeba, to je ta starší generace Liverpoolu, že legenda, ale taky hodně známý samozřejmě Iker Casillas, tím už to bylo kratší, ale to jsou samozřejmě jsou věci, kterých si člověk strašně váží, když k tomu dojde. Nefunguje to tak, že by člověk napsal na klub, žádám vás o rozhovor, Ikerem Casillasem, s Thierrym Henrym a tak dále. A pak jsem si počkal a po takových určitých skorech jsem vyšel nahoru, tam se Thierry Henry zrovna převlíkal, tak jsem tam počkal a sedli jsme si. Bylo to, jako musím říct, že to bylo super povídání. On samozřejmě ten den dělá x rozhovorů, často asi odpovídá na stejné věci nebo tohle, ale neměl jsem z něho pocit. Ani z Casillase, ani z Henrym, ani potom, k tomu se ještě můžu vrátit, ten Gerard. Tedy, že by je to prostě, když už se k tomu odhodlali, tak se odpovídali profesionálně naplno, bez nějakého, že by byli znudění nebo tohle. My jsme se třeba bavili o panenkovi penalty, protože Thierry Henry několikrát zahrával. On třeba se mi strašně líbil, že když jsme zmínili to jméno, když jsem zmínil jméno Antonína Panenka, tak on tak seděl a řekl, Panenka, takovou krásnou edici to řekl. Takže, ale to jsme se... A druhá varianta byla třeba ten, že rád, když Liverpool hrál se Spartou, tak jsme zkusili přes sponzora Liverpoolu rozhovor s Gerardem. Ono to klaplo, takže jsme letěli, nebo jsem letěl na otočku na jednu noc do Liverpoolu. Měl na mě asi půl hodiny, tak přišel po tréninku, tak sundal ponožky, položil je na stůl a povídali jsme si, já jsem měl samozřejmě strach z toho jeho přízvuku. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Úspěšní o fotbale a dneska jsem si pozval Karla Haringa. Ahoj. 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 Zdravím vás. Pojď se nám na začátek představit, čemu se věnuješ a proč jsem si tě pozval. Já jsem fotbalový novinář, pro Deník Sport jsem pracoval 16 let, skončil jsem v minulém roce, teď jsem, řekněme, novinář na volné noze. A jak se dostal vůbec k psaní, protože nebo hrál jsi vůbec někdy fotbal aktivně? Fotbal jsem hrál aktivně, ale ne, řekněme na klubové, nějaké vyšší úrovni, věnoval jsem se hokeji, tam vlastně jako kdyby vždycky mi převyšoval nebo převažoval, ale samozřejmě k fotbalu jsem měl vždycky vztah. Celkově ke sportu jsem měl vztah, proto jsem vždycky uvažoval o něčem, o nějakém zaměstnání, které by se fotbalu, sportu týkal. No a jak ses dostal teda k fotbalu, protože dneska podle mě spousta kluků ví, že sní o tom, jasně, že chtěli dělat ve fotbalu. Já jsem se samozřejmě nejdřív dostal k novinaření jako takové v škole a dělal jsem, tenkrát jsem žil v Třebíči, dělal jsem v těch místních novinách, klasické normálně domácí zpravodajství, s tím, že mě ten sport pořád bavil a začal jsem nabízet články do týdenníku Gol. Protože pak jsem začal uvažovat o tom, že bych se přesunul buď domů do Ostravy, nebo bych zkusil Prahu. No a poslal jsem nějaké články do Gólu a pak vlastně jsem se jednou rozhodl, že napíšu do Sportu. Sport jsem, jako noviny jsem četl od 10 let, jsme měli předplatné, takže pro mě to byl, ve chvíli, kdy mě přijali, mě vzali, tak to byl pro mě splněný sen, že jsem opravdu tam mohl nastoupit. Já jsem měl štěstí, že v té době vlastně tam byl podstav, takže mě přijali, byť mě neznali z jiných pražských redakcí. Obvykle je to tak, že třeba je to už novinář, který píše
o fotbalu, o sportu a je známý, tak já jsem měl to štěstí, že v té době, aniž by mě až tak znali, tak mě přijali, pomohli mi částečně trošku ty články pro ten gol. Hele, a jak, nebo v jaký fázi jsi se dostal do toho, že tě to začalo oživit na plný úvazek? Protože určitě jsi hned nezačal to mít jako hlavní pracovní poměr. Myslím, od toho prvního článku, kdy jsi začal psát pro noviny, tak to byla nějaká brigáda nebo rovnou? Já jsem když jsem šel po škole, nebo když jsem dělal školu, tak jsem dělal týden praxi, týden školu. Pak samozřejmě to jsem šel ještě mezi tím na vojnu, ale to už dneska nikomu nic neřekne, ale prostě byl jsem rok na vojně. A pak jsem šel v Třebíči jsem bydlel nějakou dobu a tam jsem se dostal do novin, do těch místních, tam jsem pracoval na půl úvazku. A tam už jsem ale začal vlastně jakoby se tím živit, druhou část úvazku jsem měl v jedné sázkové kanceláři a pak jsem přišel na plný úvazek do novin, protože jsem cítil, že je to dlouhodobější věc, a která by mě zbavila. A tam jsem začal vlastně, jsem si předplatil časopis měsíční anglický World Soccer, chodil mi vlastně domů a z něj jsem samozřejmě začal poprvé jakoby čerpat věci, které jsem pak nabízel do toho gólu. Tenkrát ty honoráře v podstatě byly, minimálně to byly 200-300, no ale samozřejmě já jsem to bral tak, že mi to může pomoct se jakoby dostat mezi víc lidí. V tu chvíli mi nešlo prvotně o peníze. Já samozřejmě vím, že to zní tak jakoby banálně nebo hloupě, ale opravdu jsem to tak cítil, že v té chvíli jsem chtěl vlastně, aby se to jakoby jméno, nebo abych se dostal do povědomí těch lidí. No, ono to dává rozum, že ono někdy ti můžu nabídnout víc, ale bude třeba menší noviny. Ale pokud se chceš dostat na to větší úroveň, tak potřebuješ, aby ti lidi znali. No. Někdy je lepší prostě ten začátek, jakoby některé věci, řekněme, upozadit. Mm-hmm. Jo, a řekněme tady to, neměl by být na prvním místě, už se to říká snadno, ale neměl by být na prvním místě v tu chvíli, jakoby rozhodování otázky peněz, protože pokud to chce dělat, tohle je práce, která člověka musí bavit, jo. Já si to, vždycky jsem si toho strašně vážil, že jsem mohl dělat celou dobu práci, která mě hodně bavila. Ne, já to třeba i říkám klukům třeba u nás v časopise, že mají prostě nějaký dosah a já si z mýho pohledu by mohl dělat klidně v nějakých novinách, kdybyste neměli problém, ale přece jenom je to víc o tom, že dělají, co je baví a nejsou tak limitovaný tím, co vlastně musí psát, což novina třeba například jsou. Nemyslím, jakoby, já bych jenom pravdu, že nemusí, jakože mi to někdo diktuje, ale samozřejmě máš pravdu v tom, že jsou, do novin se dostanou ty věci, řekněme tomu mainstreamové, to znamená, když hraje Sparta, pohár, Slavia, včera Plzeň, tak se tam v tu chvíli se tam žádné další věci moc nevidou, protože to je samozřejmě to nejvíc lidí zajímá, ale pro ty lidi, kteří chtějí psát věci, řekněme, delšího charakteru, nebo ne ty mainstreamové, tak v tu chvíli tam prostor není tak velký. A ty ses dostal jako jeden z mála, nebo já nikomu jen teda nevím, do zahraničí s tím, že jsi dělal rozhovor s Andrem, Terrym, Gerardem, možná ještě s někým jiným? Robbie Fowler třeba, to je ta starší generace Liverpoolu, že legenda, ale taky hodně známý samozřejmě Iker Casillas, tím, že to bylo kratší, ale to jsou samozřejmě věci, kterých si člověk strašně váží, když k tomu dojde. Nefunguje to tak, že by člověk napsal na klub, žádám vás o rozhovor s Ikerem Casillasem, s Thierrym Henrym a tak dále. To by vám napsali, děkujeme za váš zájem, ale Thierry Henry nebo John Terry je momentálně velmi vytížený a je tady mnoho žádostí, děkujeme, ale rozhovor nebude, protože samozřejmě těch žádostí je opravdu strašně moc a zároveň my pro ně nejsme důležitý trh, oni samozřejmě pak třeba velkým anglickým deníku ten rozhovor dají jednou za čas, dají ho magazínům nějakým třeba do Asie čínským nebo japonským, protože to je velký trh pro ně. Přesně tak. No. Takže jsou dvě cesty vlastně, jak jsem se k těmto rozhovorům dostal. A teď myslím rozhovory jeden na jednoho, nemyslím mixzónu, kde se člověk může třeba horko těžko dostat k jednomu dotazu po zápase. A to je přes vlastně sponzory. To znamená, když ty sponzoři, jako řekněme, jako výrobce kopaček nebo prostě hlavní sponzor toho klubu,
dělá akce, promo akce, tak třeba pozve, v minulosti to bývalo víc, než je to v současnosti, to už utlumené, ale pozve vás vlastně, já jsem tenkrát letěl do Barcelony za Andrym a za Casillasem a tam jsou možnosti mluvit s ním jako dvě, nebo tak má tisková konference a pár určitých deníků nebo magazínů dostane možnost třeba na 10 minut jít na to jeden na jednoho. No? Takže vlastně já jsem nejdřív byl u Ikera Casillase a pak jsem si počkal a po takových určitých skorech jsem vyšel nahoru, tam se Thierry Henry zrovna převlíkal, tak jsem tam počkal a sedli jsme si, bylo to, jako musím říct, že to bylo super povídání. On samozřejmě ten den dělá x rozhovorů, často asi odpovídá na stejné věci nebo tohle, ale neměl jsem z něho pocit, ani z Casillase, ani s Andrym, ani potom, k tomu se ještě můžu vrátit, ten Gerard, který, že by je to prostě, když už se k tomu odhodlali, tak se odpovídali profesionálně, naplno, bez nějakého, že by byli znudění nebo tohle. My jsme se třeba bavili o panenkovi penalty, protože Thierry Henry několikrát zahrával, on třeba se mi strašně líbilo, že on, když jsme zmínili to jméno, když jsem zmínil jméno Antonína Panenka, tak on tak seděl a řekl, Panenka, takovou krásnou dikci to řekl, takže, ale o tom jsme se bavili, samozřejmě jsme se bavili o Tomáši Lesické, obecně, 12, nebylo to 10 minut, bylo to 12-13 minut, ale prostě super věc, já jsem byl strašně šťastný za sebe, zároveň, že jsme to sehnali, takže, a druhá varianta byla třeba ten, že rád, když Liverpool hrál se Spartou, tak jsme zkusili přes sponzora Liverpoolu rozhovor s Gerardem. Ono to klaplo, takže jsem letěl na otočku na jednu noc do Liverpoolu. Měl na mě asi půl hodiny, tohle, tak přišel po tréninku, tak sundal ponožky, položil je na stůl a povídali jsme si, já jsem měl samozřejmě strach z toho jeho přízvuku, ale jako přimluvení je to v pořádku. Horší je, že když se to přepisuje ten rozhovor, tak vlastně ty musíš udělat v anglické verzi, musíš poslat PR oddělení, aby oni to zkontrolovali. Pak to schválí. A pak já si to můžu vlastně jakoby přeložit. No a samozřejmě tam, zatímco při tom rozhovoru, kdybych to překládal hned rovnou, tím nemyslím, že mu něco pozměním, ale že když je tam slovíčko, kterému nerozumím, nebo nějaké spojení, tak ho buď píšu jinak, nebo jakoby vynechám, když si prostě tím nejsem jistý, ale tady to musím prostě doslova, že jsem opravdu volal známému do Anglie, nebo jsem mu to posílal. I ten jeho syn, který je už rodilý Angličan, tak s některýma věcma měl problém, ale vlastně takhle se to postupně dostane. Takže to jsou dvě cesty a třetí cesta je, což se mi povedlo toho Johna Terryho, že vlastně přes ty hráče, přes ty spoluhráče, protože já jsem začínám jakoby rozepisovat jednu knížku o Češích v Premier League a poprosil jsem Petra Čecha, protože samozřejmě to je jedna z nejvýraznějších stop tam, že bych tam chtěl mít ty exkluzivnější věci, jestli by mi se hrával rozhovor s Johnem Terrym poměrně rychle, protože to není problém. Jsem byl rád, zase jsem letěl na otočku do Londýna a musím říct, že teda mluvili jsme spolu půl hodiny a velmi dobrý dojem na mě udělal, protože on má samozřejmě takovou, fanoušci Chelsea ho milují, pro ostatní byl, řekněme, neoblíbený, nebo prostě, když je někdo lídr a když je někdo bojuje za svůj klub, tak samozřejmě není ostatníma vnímaný úplně pozitivně, dělal nějaké průšvy a tak dále, že jo. Ale velmi na mě působil, když jsem to hledal jedno slovo, tak jsem říkal, jakoby vyrovnaně a smířeně. Že on už bylo vidět, že jakoby ta jeho kariéra je jakoby v Chelsea u konce, ale naprosto jakoby s tím byl, nebo strašně vyrovnaný člověk, mluvil v pohodě a to, co mě nejvíc jakoby pobavilo, když jsem řekl, že některé věci se v Česku jakoby na Petru Čechovi zpochybňují, tak on se na mě díval. Tak si děláš srandu, ne? Takže to mě strašně pobavilo. No a co třeba osobnosti těch hráčů, jestli byl tam někdo, kdo měl třeba vejš ego, protože o fotbalistech si často zpomíšlím. Jasně, no já nechci, aby to vyznělo blbě, ale právě, že když si člověk jako kdyby potká tady s těma lidma, a pak třeba řeší, pak se vrátí do své běžné práce, do té rutiny, kdy po zápase, jde se bavit s nějakými hráči, třeba českými, kteří jsou teprve na cestě nahoru. Jo?
A nebo i ten rozhovor někdy pak neudělat, tak tam se člověk připadá, že se musí doprošovat, jakože, a když položí nějakou třeba otázku, která ne vždycky se ta otázka podaří, jako, chápu, že ty hráči jsou samozřejmě zase po zápasech jinak, jako kdyby, je to jiný, než když mám na to klid v průběhu dne a tak dále, jsou unavení, vyčerpaní, naštvaní nebo tohle, takže to chápu, ale někdy je to opravdu, neříkám, že všichni, ale jsou typy, u kterých prostě je to vidět, že ještě v podstatě, když to řeknu, jako kdyby toho tolik nedokázal, ale choval se, jako kdyby vyhrál mistry, takže, ale jako co se týká těch zahraničních, já si nepamatuju si, že by, teď mě v tuhle chvíli mě nedapadlo, možná si vzpomenu, vzpomínám si teďka na krásnou historku z finále Ligy mistrů, když Mourinho vedl Inter Milan, tak byla tiskovka před zápasem s Bayernem a Mourinho tam seděl v krásné mikině Inter Milan a jeden z, myslím, že to byl ruský novinář, tak vstál, vzal si mikrofon a držel v ruce takovou korunu a říkal, že vysvětloval, že ty jeho noviny, nebo jestli to byl magazín, že vyhlašují pravidelně, já teď já nevím, myslím, měsíčně nebo jednou za rok, jakoby osobnosti té sezóny nebo toho fotbalu. A on mu řekl, že teda oni v redakci si věří taky, že je special one a že má pro něj takovou korunu. Měl prostě korunu jako královskou, no a že by mu ji rád předal. No tak Mourinho zareagoval naprosto krásně, řekl, OK, já si ji vezmu, ale ty si musíš ode mě vzít tu mikinu. A on mu vlastně, jak to říkali, indiáni dělají jako obchody, že když jeden něco někomu dá, tak ten druhý mu to musí oplatit, že? Takže on opravdu tu mikinu sundal, dal mu ji tomu novináři, ten mu dal korunu. No, takže to jsou všechno takové stolky, kdy si uvědomí člověk, že opravdu v tom vrcholovém světě se najdeš tam, tak jak to říkáš, jsou tam hráči s velkým imem, ale jsou tam i příběhy podobného charakteru. Je musí být, podle mě ty hráči právě musí být vyrovnaný a já na to snažím i často upozorňovat na streamech nebo na videích, že médiem jsou možná ty hráči vnímaný jako nějak namyšlený nebo nějaký egoisti, ale pak když se podíváš na nějaký videa, který mám méně zhlédnutí, ale často jsou, že ty hráči pomůžou někomu, kdo je namyslený, nebo že to je to není o tom, že prostě fotbalista musí být, jako někteří samozřejmě jsou. Je to jako kdyby normální v jakýkoliv společnosti, v jakémkoliv druhu činnosti jsou lidi, kteří jsou samozřejmě v práci, kde jsou ambiciozní a až jsou třeba jakoby nekomunikativní, arrogantní a jsou, je to prostě, není to nic, v čem by se fotbal lišil od zbytku společnosti. Ale jsem rád, že jsi mi to řekl, protože jsou to velký jezdy, prakticky dokázali úplně všechno, co víc dokázali, než dokázali třeba Casillas, nevyhrál úplně všechno, ale jsou vyrovnaný, takže jsem plnou radost. Možná jsou ještě takové, bych řekl, věci, že každý z nich si prožije nějakou fázi, kdy třeba to je, když se z něj stane hvězda, tak může být období, když se s tím srovná s tím obrovským zájmem a tak dále, velký příjem peněz najednou, že jo. Takže může tam být takové období. Já si vzpomínám třeba, to já jsem zrovna začínal v tom roce 2000, tak v té době Pavel Nedvěd přistupoval do Juventusu Turin z Lazia. Pavel Nedvěd v té době měl mnohem lepší renomé a byl mnohem vnímaný v Itálii než v Česku. Protože oni měli některé zápasy v reprezentaci. Třeba to jich nevyšli, víc se od nich už očekávalo strašně moc. Třeba tam bylo pár nešťastných vyjádření, ani nemyšlení nějak špatně směrem. Si vzpomínám, on mluvil o nějakém vystoupení, vyhlášení, dostal otázku, co má rád za jídlo a on řekl, že nejradši mozzarellu s rajčetem a tak dále. Ale řekl, jakoby, že ale tady tu mozzarellu, tu, kterou mám já rád, tady v Česku nemáte. Jo? Jako, a on to řekl, že tady není nějaký nic zehrání, že není na trhu, ale by znělo to strašně, jakoby, ale postupem času samozřejmě on začal být přístupnější nebyl, jo, a začal by, a i ty lidi samozřejmě pak začal hrát, to potvrdil, že byl tam u reprezentace a začal být jakoby, opravdu obdivovaný, nebo tak, jak si to zaslouží, protože to je. A teď vidíme, jaká je ta obrovská osobnost, že někdo v Juventusu na takové pozici, to je skutečné. No, to je neskutečné, že on prostě hrál fantasticky, ale zároveň ještě se dostal i do toho managementu, což je
To ukazuje opravdu jenom tu jako pozici, nebo v té Itálii. Já jsem jednou ještě ve sportu, my jsme byli partnery takového projektu, který se jmenoval Golden Food. A je to tak, jak v Hollywoodu mají herci, že ruce, jestli se nepletu, tak v Monaku na promenádě, taková promenáda a tam hráči, tam jsou stopy těch nejslavnějších hráčů. A oni, my jsme byli teda partneři za Českou republiku a oni vždycky na konci srpna udělali v Monaku session, že nás pozvali, byli jsme tam v krásný hoteli a během toho jednoho dvou dnů vyhlašovali jednoho, jakoby, který vstoupil do, kterého volili čtenáři těch jednotlivých deníků a pak pět legend. George Best, tam ještě tam byl já, George Best, ještě dva měsíce. Jsi potkal třeba George Best? Ano, ve výtahu, jenom jsem si přivolal ve výtahu, respektive výtah, že pojedu na snídaní, jsem teda ve druhém patře, takže se výtah a tam George Best, jo. A bohužel teda tři měsíce nebo dva měsíce poté zemřel. Takže tam se pohybovaly tady ty legendy. To je promiň, že to skáču, ale to je třeba, teď už se mi to nesplní, ale to je třeba člověk, který ho hrozně moc jsem chtěl potkat. Měl jako svoje nějaký problémy, ale fotbalové, co jsem viděl, co on dělal prostě na trávníku, kde byly hrboly. No, skoro, to jako jedna samozřejmě jedna z největších legend Manchesteru United a celého britského jakoby, fotbalu, že? Protože včetně těch jeho eskapád, že? On to byl takový, jak se říkalo, pátý Beatle, že? Prostě, protože opravdu to byl první hráč, který kolem kterého byla mánie a Beatles, jo. Takže o něm jsem si hodně samozřejmě četl, jako hodně těch jeho historik a tohle hodně jich je usměrných, ale a dokonce, když jsme byli reprezentaci, když hrála v Severním Irsku v roce 2008, tam rozjížděla kvalifikaci, tak to bylo v Belfastu, tak jsme ještě s jedním kolegou, jsme se tam poprosili taxikáře, jestli by nám zavezl tak v domku, kde vyrůstal, a jednak náš bytov. Obrovský bytov, ale ten řidič přesně věděl, kam jede, tam se dá projíždět, to bylo obrovský bytov, tam se dá projíždět a dovedl nás na jisto. Je to náhrobek, vlastně jako rodinný, jeden z tisíce, není to, že by měl nějakou obří sochu tam, nebo tohle, takže tohle bylo taky, ale vrátím se k tomu Pavlovi Nemirovi vlastně, že já jsem se tam díky němu, protože já když jsem řekl, že jsem z České republiky a on je z Česka, oni ne. A oni se tam ke mně chovali díky tomu, díky tomu jménu, tak úžasně se tam ke mně chovali, cokoliv se něco potřebovali, tohle, tak tam si člověk uvědomí opravdu, že jaký ty hráči mají venku v cizině jméno, já jsem si pomalu připadal jak v úzovkách celebrita, ale hlavně díky, nebo jenom díky tomu, že jak on má v Itálii, protože to organizovali Italové, se to dělalo v Monaku, takže jenom díky tomu vlastně, tam v takových chvílích člověk to pochopí, co on dokázal v té Itálii. A v Čechách to třeba, no nevět ještě jo, ale že v Čechách se to třeba ty hráči ani tolik nedocení, no. A to třeba i Rosický je podle mě taky, že Arsenal nevnímaný jako, nevím jestli úplně jako legenda, ale jako jeden z hráčů, který toho dokázal hrozně moc Arsenal a v Čechách moc. Samozřejmě. Jako je vnímaný jako dobrý hráč, ale ne tak podobně. Teď je bohužel samozřejmě spousta lidí jakoby reaguje na to, že ho potkávají ty problémy, kterému jakoby, v podstatě ne že zničili, ale výrazně odměnili kariéru. Já jsem přesvědčený, že v té době, kdy on hrál za Arsenal a bylo to před tím vážným zraněním, to znamená v roce 2000, ta jeho druhá sezóna, kdy byl v Arsenalu, tak tam byl, to byla 2007-2008, tam hrála 40, jestli si to nepopletu, hele, Flamini, Fabregas, Rosický, to byla jedna z nejlepších záložních řad v tom období Premier League a on dával pravidelně, volit být normálně během té kariéry, až takový střelec nebyl. A on mi sám říkal, já jsem v té době si cítil tak, že jsem věděl, že jsem šel na trávník s tím, že dám gol. Já jsem si prostě věřil. Pak bohužel přišlo to nešťastné zranění, ale já věřím, že kterého vyřadilo na rok a půl, ale kdyby, podle mě, kdyby tam všechno šlo, jak mělo, tak skončil v Realu nebo v Barceloně a Modrič. Protože podle mě, kdyby měl ten možnost ukázat ten první potenciál, tak by to skončil. A s tím souhlasím, protože když jsme se dívali na Rosického, tak prostě to vždycky bylo, že to byl. On třeba byl zraněný, ale pak se vrátil a i po tom zranění, jak se říká, on se prostě vrátil a hned hrál skvěle, jakože a i Arsenal ho vždycky uznávali,
Já i když jsem se bavil s fanouškama Manchesteru, no. Když jsem byl na Old Trafford, tak když řekneš klasický, tak oni ví, a není to jako jeden z mnoha, ale je to prostě hráč, který je tam uznávaný. Samozřejmě to slovo legenda je jako, jakoby ošidné, nejenom, že to opravdu by se mělo používat v krajních případech, ale je to hráč, na kterého řekněme, nezapomenou. Je spousta hráčů, kteří tím klubem projdou a za dva roky si člověk řekne, no když on hrál vlastně, on hrál tam. No. Ale to je hráč, který si myslím, že i tím, jak on dlouho jim sloužil, vlastně je to hráč, který nikdy ho neslyšeli stěžovat si, že málo hraje, nebo že tohle, Jo. Přitom kolikrát to opravdu vypadalo nelogicky, že ho nestaví, protože když ho postavil, tak mu odvedl fantastickou práci nebo výbornou práci. Teďka, jak jsem říkal na začátku, tak se teda živíš prací pro zahraniční deník ve zkratce. Není to deník, je to agentura zahraniční a vlastně poskytuju obecné informace o českém fotbale, které oni si dál zpracovávají. Takže pro mě je důležité, že jsem rád, že jsem zůstal u toho fotbalu, pořád sleduju zápasy České ligy, takže to je pro mě důležité. A další věc, který se věnuješ, a je to nějaký nový projekt, tak máš tady čtvrtletník, který můžem takhle ukázat. Já ho potom určitě hodím do popisku videa, takže se na to budete moc podívat. Řekni nám něco o čtvrtletníku. My jsme s mojím velmi dobrým kamarádem Honzou Kalibou, který je zpravodaj z rozhlasu Českého rozhlasu z radiožurnálu, tak jsme hodně procestovali spolu a vždycky jsme se samozřejmě bavili o různých věcech. A inspiroval nás anglický magazín The Blizzard. Je to vlastně úplně stejný formát a stejný princip. My neříkáme, že jsme vymysleli něco originálního, odkazujeme se na jejich jakoby, příklad. A je to čtvrtletní fotbalový, který se liší od, jako řekněme, od ostatních klasických věcí tím, že jsou tam opravdu dlouhé texty, některý je na 6 stran, některý je na 12 stran. Je to z různých úhlů, je to samozřejmě všechno o fotbale, ale z různých úhlů. Jo, nechceme, prostě ty mainstreamové média mají jiný úkol, samozřejmě mají jiné poslání, musí dělat zpravodajské věci, jak jsme se bavili, musí dělat rozhovory aktuální. Málo kdy se tam dostane z logiky, protože nemáme tady 60 stránkový novin jako do Španělsku Marka, takže málo kdy se tam dostanou takové, řekněme, nadčasovější věci nebo ty mimo ten hlavní proud. Takže a my si myslíme, že tady nějaká díra v uvozovkách na trhu v tomto je, protože tak jsme se rozhodli tady to vydávat, je to teda čtvrtletník, je to minimum fotografií, opravdu tam jdeme jako základ je text. Ze srandy tomu říkáme, známe tu větu od Wengera, if you love football, you love Rosický, jo, vlastně, že kdo miluje fotbal, miluje Rosického, tak my říkáme, kdo miluje fotbal, může milovat fotbal klub nebo fotbal klub, jak to říct, protože my se snažíme, tam hlavní motiv je pestrost. A pestrost v tom, že ten fotbal není jenom o tom, co se hraje 11 proti 11, my tam i rozebereme taktiky a tak dále, ne samozřejmě jednotlivých zápasů, ale snažíme se dělat i z jiných pohledů, jsou tam povídky, jsou tam příběhy s hráči nebo s lidmi, kteří by se normálně do roviny dostali, přesto k tomu fotbalu neodmyslitelně patří. A co, na co jsme pyšní nebo co, v čem chceme pokračovat, není to jenom složení z textů českých novinářů a českých fotbalových novinářů. Jsou tam texty anglického novináře žijícího v Brazílii, je tam Scott Bernie Thompson, který nám napsal úžasný text o Celticu, jsou tam, a v tom chceme i pokračovat, že jsme oslovili díky těm letům, díky té novinářině jsem, mám pár kontaktů, takže jsme to oslovili, ještě bych nechtěl zapomenout, Ivan Žitkov z Ruska nám napsal krásný text o rok před mistrovstvím světa v Rusku, jak to vypadá vlastně situace v ruském fotbale. Přesně tak.